Ahoj všichni, vítám vás u nového dílu pořadu Emoji Battle a tentokrát tady mám úžasného vzácného hosta, kterým je Lukáš Pavlásek, což je herec, moderátor, spisovatel a bavič. Čau Lukáši. Ahoj, já zdravím všechny, co se dívají a to na ten battle. A to jsou teďka zvědaví, kdo to tady vybetluje, vítězství s názvou. Jaký máme pravidla hry, Lukáši? No tak je řekni. Aha, dobře. Řekni je, tak já to doplním. Řekni. OK, takže. Já si nějaký pravidlo vymyslím. OK, tak to je úplně ideální. Bonusový. My vždycky uvidíme řadu emoji obrázků a v tom bude zašifrovaný buď děj filmu, a nebo samotný název filmu. Ale nemusí to být jenom film, ale třeba i seriál. Takže třeba, když to bude muž a Acapulco. Tak. Belmondem, tak tam bude Belmondo a Acapulco. Pokud se dá sehnat teda emoji obrázek Belmondo a Acapulco. A Acapulco, no to právě. A jdeme na to. A jdeme na to. 7x360, to je... 7 lajka, 7 let, 7 let, 7 let. Ano, lajka Tibetu. Já jsem to první uhod. Ty jo, dobře. Sakryš, no. Brad Pitt. Tomuhle se říká hnedka na začátek vosolit porťáka. Tak já ti teď zkusím popepřit zase, jo? Orange is the new black. To je seriál z vězeňského prostředí, takový. Aha, tak ten neznám. Sakra, musíš víc koukat na Netflix. Teďka to bylo Porťák vosolil Pavlase. Když se to vrátilo. No tak, Královna Anglie. Ne, jo, počkej. Koruna. Jo. Seriál Koruna. Tak. Zase Netflix. Vesnice v hajzlu. Ne. Tak to je... Toaletní dům. Záchodový dům. Jo. Dům odpadu. Ne. Dům u odpadu. Odpadu. Papírový dům. Víš to. Tak ten porťák mě solí teda. Takže tam je jediný emoji papír, je toaletní papír. To je nějaký grupáč. No já plásnu teďka, já vidím, tohle knížky. To tam jsou holky. To samý holky. Takže lesbický příběh. Kamarádky ze školy. Holky z naší školky. No. To není film, to je písnička, jo, kdyby filmová holky z naší školky. První díl by se jmenoval Majdalenka, druhý Apolenka, třetí Veronikou. Roman Prožiny. Ježiš, no jo, a mě napadl ještě knižní klub teda. Roman Prožiny, to je hezký. On je fotograf a fotí hodně jako, to jsou modelky asi, ne, různý, nebo zářezy jeho. Ne jo, tak to je fotograf, to je jenom film fotograf. To je film fotograf. Ano, on tam měl ty různý děvky, nebo teda, pardon, lehké ženy. Ona se vdá, je z ní zombí. Já už vím, to je film. Zombíci sehrali nevěstu. Nevěsta na útěku před zombíkama. Ještě to tady není natočený. Nevěsta v zombím království. Jo, počkej, to bude Šípková růženka. Šrek? Šrek? No protože tam je taky čarodějka, ona je tam nevěstou. Kytice. Kytice. Roden. Kytice. Nekece. No jasně. No jasně. No to je Šmicr, totiž ten druhý zprava. No zmátli ty zombíci. O tom Erben nepsal, o těch zombících. U lavice dítě stálo, sprna hrdla, křičelo. Ano, a teď už máme čokolády. Takže máme vesnici, kostel, to je asi klíčový teda v tom příběhu. Kostel, a teď spousta čokolády. Čokoládový dům, čokoládová vesnice. Město čokolády. Jenom čokoláda. Ježiš, to je hezký, no jo. Jo, tak to bude nějaký klasický horor. To bude... Psycho. Jo, psycho. Enda! Osobní strážce. Osobní stráž. No jasně, ona je, že jo, Rachel. Mě zmátnul ten britský... To je stráž.
A ta jediný strašce, který je v emoji, jakoby je možný. A co to je? Takže jo, to je holka, kluk. Holka, kluk, rake. A ona pak je jezdí černoška jako duch. Někdo se mračí. To je bordel. Stala se z něj černoška. Duch, to bude film Duch. Ano, duch. Babičky. Babi. No jedna to nebude. Babička, babičky řvou, babičky zpívají. Babičky. Babičky. Babouřesky. Babičky na tripu. Babičky na tripu. Babouřesky. Co je tohle? Ježíš, to je za dlouhý, to je spíš dějné. Blondýnka žije v Americe a... Blondýnka žije v Americe v domě. Ježíš, počkej, já a zaplete se s brunetou z Británie. Prázdniny. Já to jsem, nevím, jsem to viděl. No tak to nevím. Žena se namalovala rtěnkou, muž hraje a pak... Na saxofon. Těžký, těžký. Ona je pak vysmátá z toho. Vysmátá z mražité komedie. Je to jako muzikálový film, jako hudební film? Nebo je to... Líza Simpsonová. On hraje na saxofon a ona mu na něj a... zahrála tou rtěnkou, on pak měl bortěnky a ta bruneta jeho žena mu vynadala, protože viděla saxofon bortěnky, já jsem myslela, že někoho má. Dvě brunety a saxofon. Skoro, může s tím směrem. Je, z Marilyn Monroe film. Ano. Je dobrá horké. Ježíš Maria, to je ten. To jsem byl rodina, prostě spolu, prostě rodina. Ne, ne, to je prostě, to je prostě nedotknutelný. Jo, takhle. A myslím, to je ten druhý. Ano, to je jak se ten Černoch stará o toho na vizíčku. No, je to hrozně dojemný. Je Láska z Paříže. Láska, to je ale, to je japonská věž. Věž, jo, Láska věž. Na věži, Princ na věži. Princ, třetí princ, ne to ne. Princ z věže. Jediná věž ve Moji není. Ten to bude ta trilogie. Víš, co to je? Pán prstenů. Ježiš. Dvě věže. Ježiš, no jo. A je to vlk, nebo to měl být kůň? To jsou. Nebo pes. Horečka sobotní noci. Kde je ta horečka? Ber to tak. Tanec vlky. Tanec ano, vlky, jo. A to je Kevin Costner. Hodina. Jo, vím, to je ten horor český. Kladivo na čarodějnice. Kladivo, no to jo. A to se povedlo. Jo, kladivo, ten horor. To vypadá dobře. 1 milion... Milion dětí. A děti. Milion peněžních dětí. To je ten film Million Dollar Baby. To je kapky krve. Jsou to kapky krve nebo něco jiného? Kapky krve. Takže to bude horor. Je to horor. Horor. Je tam tříčlenná rodina, jo. Někoho sekerou rozsekali. O, ježiš, já už vím. To já nevím. Ježiš, ono mu hrábne. Ježiš Maria. V tom hotelu v zimě osvícení. Ano. Jack Nicholson. Jack Nicholson, ano. To je super šifra teda. Co to je za smile? To je Shrek? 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 Jak to? Tak se si. Na Shrek. Já jsem viděl někoho podobnému Shrekovi, jak jsem řekl Shrek. No, zelená kniha. Zelená kniha. Zelená kniha. Oscarový film. Ano. Komedie, hele jo, z kovbojského prostředí, nějaký je to... Skrocená hora. Taky mě to napadlo. Komedie. Ale je to komedie. Je to komedie. Je to western vyloženě, je to limonádový, joe? Jo, jakože nepije. Že nepije a je to zpěvohra. Zpívají. Hezký. To tohle to dává smysl. Jo, jo. Cože? Princezna bikini policajt komedie. Takže to bude... Není to nějaká... Je to holka, která má korunku, to nemůže... Ale já... Slečna drsňa. Slečna drsňa. Jo, ona teď byla na té show, na té miss. A ona tam byla v těch bikinách. Ano. Kapek zelený zase. Joker. Joker a jo. Krev. Stačí, můžeš. Takže... Joker. No tak jsem to řekl, Joker. Cože? Maso. Jo, Adéla ještě nevečeřela. Yeah!
Ježiš, no jo, to je Chobotnice. Chobotnice a krev. Jenom chobotnice, se dá chobotnice pořád do katány. Tak je to něco asi asijskýho tím pádem, když tam je ten asijský znak. Jo, počkej, to bude ten seriál. Jak tam... Hra o oleje. To je taky Joker. Joker 2. Sám doma Joker. No musíte pochopit, že to není jenom Joker, třeba to je taky karte. Dům z karet. Pane bože, konec světa. Ne, to je... Staré, to drtivý dopad, to může ne, být. Ne, to je vzhůru hleď, ne, ještě jinak. Tak zemi hleď. Jo. Zpátky do rakve. Poslední rakve. Vrať se do hrobu. Jo. Jedna z mých nejoblíbenějších komedií vůbec, Vrať se do hrobu. To všechno. Bylo hezký na závěr. No krásný. Bavilo tě to? Jo, bylo dobrý, ještě bych si zahrál něco. Lukáši, tak jak se ti to líbilo? No mně se to líbilo, musím říct, že mě to nadchlo. A jinak, Lukáši, prosím tě, já vím samozřejmě, že jsi jako stand-up komik, bavič, herec, ale že jsi spisovat to jsem třeba já osobně vůbec nevěděl. Jsem vydal už napsal už 10 knih. Wow, jen, tak to se omlouvám. Já mám tady sebou, jsem si tam ukázal, teďka vyšla nová knížka pro děti. Aha. Protože píšu od něj pro děti a to se jmenuje Bláznivá škola. Jo, je to vlastně předtím, když ta knížka Neuvěřitelně šílené příběhy. Tam jsou taky jako různý bláznivý příběhy, nejšílenější příběhy, co mě napadly. Jo. Třeba o psovi, co se stal ředitelem školy, o 6letém prezidentovi. Jo. To ta vyšla asi před rokem a půl. A teďka vyšla nová úplně, to se jmenuje Bláznivá škola. A to je o takový celý bláznivý škole. Teďka v květnu vyšla, takže je to pán novinka. A to je prostě o škole, kde se dělou takové jako šílené věci. Jo. Je tam třeba o šprtovi, to se tak moc šprtal, že vyšprtal úplně všechny učebnice. Jo. Takže kdo by chtěl teďka bláznivou školu, tak se můžeme mrknout v knihkupectví a je to od 7 let. Na nákup knížky budete mít určitě odkaz pod videem, to je jasný. Jak byste to vyjádřili smajlíkem, Bláznivá škola? Pěkný, to je dobrý. Hlavně přijďte na představení naživo. A stand-up naživo, protože jenom nasaďte doma, nekoukejte. Neskralujte, jak zombíci. Do mobilu, ale přijďte taky naživo na představení se podívat. No. Ty termíny mám u sebe na stránkách. Takže odkaz na stránky samozřejmě Lukáši budete mít taky dole pod videem. Všechno tam bude, mrkněte se a doražte, protože Lukáš je fakt luxusní. Fakt je to pečná. A venku naživo mezi lidma je to prostě nejlepší. Přesně tak. To bude všechno, mějte se krásně a těšíme se na vás u dalšího videa. Zatím, čau. Tak ahoj.